Čusté lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dnes se spolu podíváme na nejprobíranější téma internetu a tím je koronavirus. Ale ještě předtím, než se vrhneme do tohohle zajímavého tématu, bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu. Jste skvělí lidi, opravdu nečekal jsem až takový úspěch. A musím říct, že na to, že jsem kanál, který ještě není zcela viditelný, tak tohle opravdu potěší. A věřte mi nebo ne, je to vážně skvělý pocit tady působit mezi tak skvělou komunitou, která je součástí mého YouTube kanálu. Takže tohle díky patří vám, ne mně, ale vám. Tak a teď se vrhneme na ten koronavirus. Koronavirus je samozřejmě něco, co se tady po tomhle Česku zatím ještě tak úplně nešíří, i když tady už pár podezření v skutku bylo. V Rakousku už třeba je několik případů, ve Francii také, po celém světě už se zaznamenávají případy, samozřejmě Česká republika je zatím bez nakažených, díky bohu. Jo, a to znamená, že bychom se ještě údajně neměli čeho bát, ale je to skutečně pravda? Někteří si myslí, že má maska by mě mohla před tímto virem ochránit, avšak nenechte si mýlit, tahle maska je mnohem lepší než ochrana proti koronaviru, věřte mi. Tohle pusou totiž neprojde ani samotné pití. Tu! A já jsem měla marinko, ty blubajeně! Každopádně víme, že ten vir se šíří vzduchem. To je obezřetné, jasné. Takže pokud byste kolem někoho prošli, kdo už ho má v sobě, i když v tom počátečním stádiu, tak vy už se automaticky stáváte nakaženým. Jo, co se týče koronaviru, je tomu ale i velký poprask v samotných hrách. Třeba v takovém, a teď mě omluvte, protože má angličtina není úplně nejlepší, tak Plague Inc., nebo jak bych to měl přesně říct, víte, jak tam šíříte ten virus po tom světě a ti lidé umírají, přibývá nakažených, umírajících a čím víc to máte, tím líp vyhráváte, tak tam byl přidán nový update právě na ten koronavirus, takže určitě nezapomínejte stahovat a dole v popisku možná budete mít tady odkaz na Steam, pokud by to někoho zajímalo. Samozřejmě dá se i kreknout free to play verze, ale od toho tady nejsme. Řekněme, že zatím bychom neměli být ohroženi. Zatím. Lék se samozřejmě už nějak testuje, každopádně není to úplně 100%, protože jak víme, na tyhle ty viry většinou lék není. Ale je tato choroba skutečně smrtící? Prej ne. Prej smrtící není, akorát prostě ležíte něco jak s chřipkou v posteli, jo, takže to má stejné příznaky jako chřipka, ale řeknu vám, dokáže pěkně jako s vámi zamotat. Takže radši prevence, vitamíny, jo, nějaké to ovoce, zeleninu, určitě je to lepší než nic. Co se týče těch roušek, ty už prej taky celkem dochází, ale já bych se to úplně nebál, protože když budete nosit tuhle masku, tak se vám nic nestane, že jo, logicky. Ha? Takže jo lidi, já doufám, že vás tohle video aspoň trošku pobavilo, že jsem trošku odlehčil tuhle tu situaci s koronavirem. Je to samozřejmě závažná věc, neměli bychom se tomu smát. Pár vtipů už na Facebooku bylo, četl jsem je, vyjadřil se k tomu obezřetně. Jasně, některé trošičku jako zasmějete se, ale když si to tak vezmete, je to celkem vážné téma a je jen otázkou času, až se to k nám dostane. Takže proto říkám, že prevence je na prvním místě. Takže jo lidi, já se na vás budu těšit v dalším videu, zatím se mějte a čus.